Ahoj, já jsem Láďa Anglovič a vítám vás na našem YouTube kanále. Zdravotní stav našeho pana prezidenta se nám zrovna nelepší. Už sotva ujde 100 metrů a dlouho stát taky nevydrží. Takže na tom vlastně podobně jako já. A podobně jako já bys měl pořídit elektrický vozejček. S ním bude zase první auto v koloně a bude možná zvládat i svoji práci, včetně vyslechnutí projevu amerického prezidenta. Miloši, vozejk ti nesebere důstojnost, protože mozek, ten nejdůležitější orgán člověka, ten chodit nemusí. Zakapel do tata, zdraví Láďa Anglovič a odebírejte ten nový kanál.